Dobré ráno, dobrý den nebo dobrý večer. Všem, kdo poslouchá nový díl podcastu Učíme se česky. Dnes budeme mluvit o cestování. Ne, to není provokace v době koronaviru. Cestování je moje velké hobby. Je to můj velký koníček a velká záliba. S manželem cestujeme často a cestujeme rádi. Cestovat můžete různě. Jsou různé způsoby cestování. Jsou různé dopravní prostředky. Cestovat můžete autem, autobusem, vlakem, letadlem i lodí. Cestovat můžete pěšky nebo autostopem. Někdo může jet na koni. Cestovat můžete s cestovní kanceláří nebo sami. V cestovní kanceláři si vyberete zájezd. Organizovaný zájezd s cestovní kanceláří. Když cestujete, potřebujete doklady. Obvykle pas. Někdy potřebujete vízum. Vízum vám dají na velvyslanectví země, kam jedete. Velvyslanectví to je česky ambasáda. Za turistické vízum musíte obvykle zaplatit. Platit budete často. Když cestujete, potřebujete peníze. Peníze na jídlo, peníze na cestu, peníze na jízdenky a na letenky a hlavně peníze na suvenýry. Někdo potřebuje mapu, někdo má mapu v mobilním telefonu a potřebuje internet. My s manželem si obvykle kupujeme SIM-kartu místa, kde jsme, a máme tak mapu ve svém mobilu. V Evropské unii nám stačí internet z České republiky. Všechno dobře funguje. Můžete spát na různých místech. Můžete spát v hotelu, v penzionu, v hostelu, pod stanem. Někdo spí i na nádraží nebo v lese. Já ráda spím v hotelu. Když mi bylo 20, často jsem spala v přírodě, ale to už teď nedělám. Už to nechci dělat. Ráda spím v posteli a mám ráda čistotu. Jsem ráda, když je kolem mě čisto a když já jsem čistá a můžu se umýt. Umýt v koupelně, která je v mém pokoji. A teče tam studená i teplá voda. Rezervujeme si často v hotelu dvoulůžkový pokoj. Dvoulůžkový pokoj je pro 2 lidi. Jsou tam postele pro 2 lidi. Pokoje můžou být i jednolůžkové nebo například 3lůžkové. Rádi jezdíme do hotelu, kde nám ráno dají snídani. Máme rádi bohatou snídani. Máme rádi švédský stůl. Tam si můžeme vybrat, co chceme. Jídla je tam mnoho. Dobré je taky mít polopenzi. To znamená, že dostanete snídani a večeři. Můžete v hotelu snídat a večeřet. Existuje taky plná penze. A to znamená, že máte v hotelu snídani, oběd i večeři. Hotely je dobré rezervovat dopředu. To znamená, že mezi rezervací a časem, kdy jste v hotelu, je dlouhý čas, dlouhá doba. Ráda cestuju letadlem. Je to rychlé a pohodlné. Jenom letenky jsou někdy drahé. Když letíme letadlem, máme s sebou kufr. Kufr to je zavazadlo. Je to ta věc, do které dáváte svoje věci na cestu. Můžete mít ještě tašku nebo batoh. Batoh nosíte na zádech, tašku nosíte v ruce. Taška, kufr i batoh jsou zavazadla. Nerada jezdím autobusem. Jsem vysoká a můj manžel je taky vysoký. V autobuse máme málo místa na nohy a špatně tam spíme. Nerada jezdím vlakem na dlouhé cesty. Vlak je dobrý dopravní prostředek, je dobré jím cestovat, když jedeme po České republice.
Ráda jezdím autem. Můžeme si dělat pauzu, kde chceme, můžeme se zastavit, kde chceme. S manželem cestujeme mnoho. Když máme volný víkend, jezdíme po Evropě. Byli jsme už v mnoha evropských zemích i evropských městech. Máme rádi Itálii. Naše oblíbené město je Řím a Benátky. V Benátkách je mnoho vody a jezdí tam gondoly. Máme rádi italskou pizzu a italskou zmrzlinu. Taky máme rádi naše sousedy, například Rakousko. V Rakousku je hlavní město Vídeň. Tam je vždy dobrá káva a dobré zákusky. Byli jsme i v Africe, i v Asii. Nejkrásnější pro nás byl ostrov Zanzibar. Ten ostrov je v Africe. Je zelený. Roste tam mnoho rostlin a květin. Roste tam také exotické ovoce, například marakuja. Všichni lidi na Zanzibaru byli milí, ale místní lidi nemají rádi marakuju. Hrajou s marakujou fotbal. Chtějí naše česká jablka. Jablka na Zanzibaru nerostou. Nemáme strach z cestování a nemáme strach z lidí. Můžeme mluvit anglicky, rusky a česky, ale mluvíme i rukama a nohama. To zná každý z vás. Když lidi chtějí, budou si vzájemně rozumět. Máme strach z některých nemocí a proto máme mnoho očkování. Očkování to je vakcinace. Máme mnoho vakcín proti různým nemocem. Cestování je dobrý způsob, jak poznat různé kultury a různé lidi, různé styly života a různé tradice. Když člověk poznává různé tradice a zvyky, může lépe rozumět světu. Jeho vlastní svět je širší. A každý z nás nebude mít v sobě tolik stereotypů. Stereotypy nejsou dobrá věc. Přeju vám, aby každý z vás měl co nejméně stereotypů a aby každý z vás viděl v životě mnoho různých lidí, mnoho různých tradic a zvyků. Přeju vám, abyste svůj život žili s otevřenýma očima a nebyli slepí k věcem a lidem kolem sebe. A to už je všechno. Uslyšíme se za 10 dní u další části podcastu Učíme se česky. Ahoj všem!